je sám. Ten se tam jenom smutně kouká a tohle není na easy. Tady by se Dynamo jako prostě neměli použít do nějakého crazy playe. Oskar ale zaplatí za svou agresi. Nubik nakonec ještě rychle našel i šoka, pozor, Zetku vrací na 2v2. Tohle je sympatický pokus od hráčů Dynamo jako tady najdou ještě Nubik s kapsenem, ale tam kit. Tady to, ne, Nubik nachází, ale ne, nachází nic jiného než smrt, písník za dva. A zase nedělá chybu, 4-0, Sinners jdou dál, ale teda sympatický pokus. Určitě, absolutně se posouhlasím, sympatický pokus od strany týmu Dynamo.